Pan Kefur, člen republikového výboru, jestli se nemýlím. Pane Jankl, když rozhodování, tak přímá demokracie anebo nepřímá demokracie zastupitelská? Čemu se víc hodíte? No, v každém případě k té formě, která přijímá rozhodnutí hůř a komplikovaněji a pomaleji. Každý písek, kde se okolí, je dobrý. A tomu je dobrý ta nepřijímá. Protože v přímý je rychlej proces. To je rychlej proces. Tam o vás rozhodnou všelidovým soudem a o toho.